Divadlo Minor již několik let uvádí úspěšnou německou divadelní hru pro jednoho herce, která se hraje studentům středních škol přímo ve třídách. Byla přeložena do mnoha jazyků, získala několik ocenění a patří k nejhranějším kusům v Německu. Představitelem profesora Klamma je Oldřich Navrátil. Válka profesora Klamma, německého dramatika Kaie Hensla, to pro mě byla vzácná příležitost, kterou jsem dostal od divadla Minor. Pojednává o profesorovi literatury, který jednomu svému studentovi nedal dostatečný počet bodů, aby mohl být připuštěn k maturitě. A ten se kvůli tomu oběsil. Jak předpokládám, čekáte, že budu mít nějaké otázky. Ostatní studenti vyhlásili profesorovi válku. Napsali mu dopis, ve kterém žádají veřejnou omluvu. Já se mám omluvit. Já se mám před celým žastvem za Lukášovu smrt omluvit. Klam reprezentuje klasického pedagoga, který obětavě usiluje o ideál vzdělání, i když má dnes již spíše zastaralé názory. Snaží se před studenty obhájit, což má různou, někdy i extrémní podobu. Já jsem učitel. Mým úkolem je vás něco naučit. Pomluvy, křivá podezření, ponižování na osoby, taková krutnost. To lpění na těch tradičních hodnotách a na té maturitě a na to, že ta maturita něco znamená, že to není jenom cár papíru, to je mě velmi sympatický. Doufám, že po těch zatím asi 80 reprízách, že už je to taky ke koukání. To snad Krištof Peterka a kolegyně Novotná. Studenti tak mají jedinečnou šanci nahlédnout do duše učitele, který je cítícím a chybujícím člověkem, stejně jako všichni ostatní. V diskuzi, která po představení následuje, jsou žáci a pedagogové vedeni k definování významu vzdělávání a smyslu školství vůbec. Přišlo mi to zajímavé hlavně proto, že ten učitel nemá tak úplně moc nad žákama, že ty žáci, když se spolu jako proti němu půjdou spolu, tak mají nad ním nějakou moc. Mně přišlo na ní úplně nejvíc zajímavé, že jsem pochopil vztah učitel-žák úplně novým směrem. Že ten učitel taky má určitě nějaký problémy s tím, když my neposloucháme nebo nemáme k němu nějaký respekt.